Nazdar Gameři, vítám vás u dnešního guidu. Dneska nás čekají Bindy, Game Up a Game Combat. Co se o tomhle dá říct? Hodně lidí asi řekne, no, o čem se tady jako dneska budeme bavit a co budeme řešit. Víceméně hodně lidí si myslí, že hromadu věcí dělá správně a dneska si tady řekneme takový ty základní věci, které se stávají, kde lidi dělají chyby, plus si projdeme kompletně nastavení kombat systému a zároveň to, jak je ideální hrát v podstatě v rámci kejbindu, bindingu a takhle. První věc, co vám řeknu osobně, kterou jsem viděl hodněkrát i u hodně dobrých hráčů a hráčů ve všech polích celých eventů, kompeťáků a tak, který dělají hrozně špatně, je to, že klikají na skilly. To můžu začít tady tímhle jako prvním a to je největší Bane. Jakmile začnete klikat na skilly, je to KO pro vás, ztrácíte fokus ze skvádou, fokus na target, fokus na všechno. Sami, sami si nedokážete pak hlídat doč, protože když si představíte pomyslně, že máte mít před sebou view, což znamená, že když byste tady takhle Sily čáru podle tohohle, tak nad vaším jménem byste všechno měli vidět. Plus samozřejmě jsem tam se pojal do těchto rošku, kdyby někdo šel z boku nebo nějaký NPC, nebo nějaká rychlá otočka, tak je důležité tohle vidět. Tím, že vlastně sjedete myší dolů a hledáte skilly, klikáte na skilly, tak se nedíváte vůbec tady na tuhle a mapu, takže nevíte, co se děje před váma. To je první problém ve všech módech tady té hry, kde dělá hromada zkušených hráčů velký problém, že kliká na skily. Beru to tak, že i tohle. Že kdybych takhle vzal ten skill a šel, je problém. Ne, nic takového neklikat. Ničím ani na elitní skill. Vím, že hodně lidí řekne, no ale já mám malou ruku, já tam nedošáhnu nebo něco. Lidi ta hrade nastavit a to si průjeme vlastně v sekci KBindingu, kde vlastně uvidíte sami nebo Bindu jak to jde krásně nastavit tak, abyste i s malou rukou, protože hromada ženské hraje tady tu hru, takže vím, že je jasný, že ženská většinou má drobnou ruku, má kratší prsty, než má třeba chlap, nebo to tak aspoň hodně bývá, tak nedošáhne tak daleko na té klávesnici. Takže to si projdeme. Já zároveň vám tady budu ukazovat první kombat systém, to nastavení toho optionu, jak má být správně, jak je ideální pro ten setup, samozřejmě je to moje osobní jakoby preference, někdo to může mít trošičku jinak, ale nemělo by se to moc lišit. A pak si projdeme zase keybindingy, kdy vám ukážu, jak by to mělo vypadat kompletně v rámci toho nějakého nastavení opět. Můj osobní setup a setup vlastně pro vás může být trošičku jiný, ale mělo by to být přibližně hodně blízko, abyste se fakt zlepšili a posunuli to. Cílem tady toho videa, tohohle guidu nebo celkově těch guidů je ukázat vám, jak moc kde zlepšit komfort v hře a budete si to fakt užívat, protože najednou zjistíte, že vám všechno šlape líp, že vám to jde líp, že točíte jednou tolik, že ten fokus a celkově se vám hraje líp a budete se cítit fakt dobře. Další věc, která tady je, tak uh, první, co dělá hodně lidí špatně, tak vlastně projdeme si první ten kombat systém. Tak je general optionu uh, mají tohle nastavený úplně špatně. Vy musíte mít nastavený v té hře, teď tady nebude hodně věcí vidět, protože nejsem ve skládě, nemám sub-squad a takové věci. Musíte mít autopick-up. Auto to je jasný, a musíte vidět NPCčka, playery, objekty. Musíte uh, moje jméno, někdo to nejede, já to jedu, protože já to budu přesně kvůli tomu, když jsem se učila, jsem na to furt zvyklý, že moje jméno je linka, nad kterou všechno musím nonstop vidět. To je prostě klasicky nastavený. Skill recharge, takže vidím, jaký jsou recharge na skillech, target percentage helbar, proč tohle to jednoduchá věc. Hromada klás, víte to sami v tradech, můžu ukázat a demonstrovat, myslím, na varovi, na jakým skillu vlastně můžu to ukázat rovnou přímo na skillu. Když si vyhodím webku a dám si tam sword, tak vidíte sami, že trojka na swordu má při health target trečotu 50% větší damage. Místo 12 set, tává 2,5. A takhle jsou všech, všech klás různě webky, trajty, utility a tak nastavený. Takže je důležité nevidět HP samozřejmě můžete si odhadnout, že když už má pod hranicí půky, tak asi logicky je pod tím, ale někdy je potřeba, hlavně v těch kompeťákách, vidět fakt těch 50%, protože tyhle skilly dokážou dát fakt ránu, kterou dostanete toho nepřítel do downloadu, Takže A rovněž PVčku dáváte o to větší damage těma skillama, takže je důležitý si tohle fakt hlídat a je tam jednoduchý mít vlastně ty procentáže, pak vidíte kdo kolik má procent Uh, automatically expand level preview, to mám nastavený, previews, uh, tick party health bars, důležitý, když máte partu, abyste viděli HP nad něma, je to pecka. Uh, squad health uh, nemám to daný, protože když mám tick, tick squad health bars, tak to je velký, jakoby, HPčkoj pro všechny a já potřebuji vidět, hlavně moji partu. Jo? Takže asi takhle. Vidíte někdy v těch videích, jak tam je krásně vidět, že vlastně, když mám sestříhaný videa z Armsu, tak vidíte, jak tam jsou vlastně větší chlívky. Máte vlastně nad hlavou v úvozovkách nad svým jménem takový zelený chlívek vašich HPček a jako support pak se vám jednodušší, funguje. Na tu adresu tohodle bych doporučil všem že vlastně když si dáte party nebo zmáčnete P, dáte si view as a grid, tak pokud máte subskvádu, což byste měli mít vždycky ve všech nějakých organizovaných eventech a tak, není to o tom, že vlastně když budu mít grupu v jedné grupě 30 lidí v jedničce, tak to neuvidíte tak dobře. Uvidíte tam prvních, myslím, 11 lidí, ale když tam dáte vlastně tohle a máte subskvádu po pěti, tak uvidíte tady pod sebou vlastně vás pět, protože ty sklady jsou tak, že vlastně maximální sklad setup je 50, o tom se budu bavit v dalším videu, ale jenom tak přiblížím. A v té subskladě máte 5 lidí, protože nejjednodušší a nejlepší je mít 5 lidí v subskladě, protože 90%, 95% klás supportuje na svoji bázi maximálně pět hráčů kolem sebe. Tím, že jsou v subskvadě, tak automaticky ty bůny a všechny věci jdou na tu částí subskvady, ne na někoho jiného. A další věc, která tam je, tak vlastně skilly ovlivňují pět, že tu bůny většinou taky. Takže máte jistotu, že ta subskvada má mít to, co mít. Když se takhle podíváte, tak právě to vám umožní to, že vidíte, že mám teďka tyhle bůny, teď sem na to kliknu že budu mít kondice, uvidím kondice. Jako support je to pro mě inici, uh, iniciační signál toho, že mám buď klíncovat, že nemají ty bůny a že to nefunguje, nebo že musím víc zabrat a tak, nebo víc hýlovat, protože tady vidím ty procentáže, kdokolik má. Je to jednodušší na přehled. Opět, já to mám nahoře, někdo to má otočený, že má čet nahoře a tohle dole. Jde o to, že já pak mám krásně to, co jsem říkal, mám čáru a vidím jenom ujedu očima na chvilku sem a vrátím se hned na střed, abych viděl. Takže je to pro tu organizaci těch očí jednodušší. Další věc, kterou musíte mít vždycky je Olo Show Party held bars a Squad held bars, takže vidíte HP bary, celý skvadry, takhle přesně jakoby, jak vidíte tenhle zelený bar, tak kdybyste si ho představili nad mojím jménem, tak uvidíte HP ty svoji subsquady. A když se budeme bavit dál, tak právě ty party helbarci jsou proví, že vám to vlastně zvýší a zvětší přesně tu vaši subsquad, že vidíte vás pět, co jste spolu v té skvadě, Jo, třeba Plácnu by byla, byl bych ve trojice, kde by bylo pět lidí, tak uvidíte fakt jenom těch pět lidí se širšíma HP, že víte, že to jsou členové vaší party a jako supportovi jakýkoliv kan kanonu vám to pomůže. Tak, u Dynamic Hoodu nenastavuju, nechávám to bejt. Tak, uh, u kamery se zastavím, hromada z vás, hromada lidí má zvyk toho, že vlastně posouvá různě horizontal kameru, to je asi personal preference, nahoru dolů, jo, podle toho, jak jste zvyklí, já to mám trošku nahoru, uh, collision sensitivity, to znamená, když mu něco zastavíte, že prostě ta kamera se jakoby nějak drasticky sekne, já to mám daný co nejméně, protože uh, když pak přelejzáte, vidíte sami nějaký kameny nebo objekty, tak ta kamera se nemá tendenci hejbat jak splašená veverka, jo, je to jednodušší o něco. Další věc, uh, change direction, ne, to nemám nastavený, mám nastavenou enable first person kamera, adjust kamera to character high, jde o to, že třeba čárové, když jste třeba v nějakých objektivech, třeba u nebo ve Včkách, tak když dáte tohle, tak uh, se to přizpůsobí ta kamera tomu, že ten čár je vysoký, takže vlastně máte vyšší přehled na to a zase zvyšuje to zase lepší přehlednost toho fieldu před váma. Uh, field of view to je defaultně asi takhle nastavený si pamatuju, ale já to nebudu teďka resetovat do defaultu. Ale dívejte se na to, že když já tohle pominu, dám si takhle, že vidím ty dva body, tak se dívejte, a to dám jako přeženu, to dám to takhle. Tak Commander by vám dal takhle dva body a vy nevíte vůbec, co se děje tady za těma bodama, ale když si dáte Field of view úplně na max, tak vidíte, co se děje i tady v Africe, jo, i tady na druhé straně prostě v Antarktidě třeba, jo. Vidíte celý ten, to spektrum toho fieldu krásně. Tak, další věc, která je důležitá. V kameře Můžete nechat uh, adjust camera to character hide, jak jsem zmiňoval, a určitě použít use free kamera A enable kamera teleportation je dobrá právě na to, že se vám ta kamera portne s těma skillama dopředu, což je základ. Free camera je právě dobrá, hodně lidí tohle neumí používat, to vám tady ukážu demonstraci. Uh, já bohužel nemám teďka žádný skill jako AOEčko, třeba jako Firebrand 5 ze, ze stávky nebo ze, uh, ma marky, jako má třeba Nekro ze stávky. Tak jde o to, že vy vlastně, když se podíváte, tak já mám myš tady před sebou teďka, držím levý tlačítko, otočím ji za sebe a můžu se hýbat pozadu. A když pustím i tu myš, tak se furt dívám za sebe. Jde o to, že dokážete reak uh, reaction time, nebo ta reakce, uh, jak se říká, tak je dobrá v tom, že vlastně se běžíte dopředu, otočíte se a můžete za sebe dávat skilly, marky a tak. Uh, dobrý je to i třeba navarovat, je to můžu ukázat, jak to myslím. Běžím dopředu V, otočím kameru, vidím za sebe nepřátele a komandér řekne, že tady chce spike a já tam můžu dát ty, ty skilly. Jo, a hned se otočím rovnou s tím skillem a otočím se směrem dopředu. Perfektní věc, jo, takže ta free kamera je strašně důležitá. Když budu pokračovat dál, combat movement, to je základ vlastně video, který hodně lidí teďka asi kvůli tomuhle hlavně sledujou. Hromada z vás má nastaveno normál, což je bane totální, protože vy na to, abyste použili skill, tak se dívejte, já mám teďka daný bindy, jinak já to pak resetnu a nabinduji to spolu, tak jde o to, že já kliknu banner, tady ten, na myši, a označí se mi tady tahle ta věc, jo. To, tohle je znamínka, znam, znamínka, znamení toho, že tady ten skill můžu chtít dát, ale aby ho aktivoval, tak ho tam musím znova poslat. Takže musím dvakrát zmáčknout jeden skill, jinak tohle je efekt lot z předchozího nastavení, to se mě už někdo ptal po předchozím videu, kde vlastně jsem nastavil tady to, jak tam byl ten kruh bílej, že to je krásně vidět právě ve Včkách a tak, kde vidíte hranici vašich bůnů a tak, tak je to ten efekt lot když budu pokračovat, tak vlastně tohle je normál. Musím dvakrát kliknout skill, aby mi to někam poslalo. Když si dám fast fit range indicator, tak použiju druhý banner teďka, A použiju tenhle, tak já jenom si to přidržím, kde ho chci dát a pustím a automaticky ho tam dá. Stejně tak nemusím to mačkat dvakrát, je to jednodušší. Jo. V případě instant castu, pozor na to, u Instant Castu je velká věc toho, že vy nevidíte, kam ty skilly dáváte. Už musíte mít fakt na té subkláse, nebo kláse, já říkám subkláse, protože hrajou tři klásy v podstatě, tak musíte mít perfektně daný a vědět, kam došáhnete, protože vidíte, že ono to dá tam, kde ukážu myší ale už nevidíte tu areu kolem, takže třeba když to bych chtěl ovlivnit tohle frenda a dám to dál, tak to na něj nedošáhne a tak. Takže opatrně s tím ten instant doporučuju fakt jenom hodně zkušeným hráčům. Nehraju s tím úplně všichni a hodně hráčů hraje právě s Fast Range Indicator. Když se budeme bavit uh, tady na těchto zaklikávacích skilech nebo volitelných skilech, co dělá vlastně u mě to, že já vidím, uh, vlastně v rámci třeba teď to ukážu toho bandru, vidím a zastaví se mi, že vidíte, já můžu myši jet dál, a, a zastaví se mi tady tenhle zelený, uh, řekněme, zelený, zelený, zelený kolečko se mi zastaví na maximálce. Jak je to možné, že mi to nejde dál? Protože logicky už dál by to bylo červený, protože ten skill má dosah 600 yardů. Je to ten lock ground target at maximum skill range. Jo? Takže mi se to zastaví tam, kam to maximálně dostanu. A když už teda budu potřebovat to dostat dál, tak už se musím s tím pohnout. Abych to dostal tam, abych ovlivnil ty, co chci a dostal se to tam, kde chci. Takže to pošlu a je to tam krásně. A ovlivňuje to mě, jo. Je to o tomhle. Tak, to je ten logram target and maximum skill range. Kdybyste ho vytáhli pryč, tak tomu vám můžu ukázat, teďka když ho vytáhnete, hodně lidem se tohle právě stává třeba i ve Včkách, co vím, že to nemají nastavený a pak dochází k brutální věci, že když pak hrajete, já se tady mám ještě ten jeden banner, protože je docela na těch bannerch se to docela dobře ukazuje, tak uh, já když ten banner vezmu, tak vidíte, mě přichází ze zelený tam kam dosáhne a už je červený. Takže už aby dosáhl teďka k tomuhle chlapovi, kdyby ho chtěl dát, tak musím se pohnout dopředu a už tam dosáhne a pohnout si myší dozadu. to, když si dám log, tak automaticky vím, že se mi zaseknul na té myši a já dosáhnu fakt jenom sem. To je základ, který musíte mít jako nastavený. Jo, ve všech módech, tohle je strašně důležitý. Tak double click to interact a tak right click uh, whatever na to double klikání je super, double tap to evade okamžitě odšekněte, budeme to procházet, nesmíte používat pohybové skilly a klávesy na to, abyste dvakrát mačkali, hodně, hodně krát se pak stane ve fajtech uh, v open worldu, kdekoliv to, že vlastně vy místo to, abyste se někam pohli jak chcete, tak tam dočnete a pak nemáte doč na jinou stranu třeba, jo takže to pryč. Area efekty v ringech, pryč, to nepotřebujete vůbec Auto-targeting na target change, auto-targeting vypnout Promote skill target, vůbec nepoužívat meal, as meal attack assist, tady se zastavím Je to o tom, já to tady nemám kde demonstrovat Že v podstatě, když uh, bych chtěl třeba plásnout Tohle by byl můj nepřítel Já bych ho tady zničil, nebo můj, můj NPCčko plásnu nějaké, nějaká mobka, zničil bych ji. A teď bych viděl, jak v tom eventu nebo kdykoliv nabíhá tady hromada, hromada nepřátel a já třeba už nemám kam jít, nebo si to představte, jak chcete. Tak já bych se potřeboval dostat třeba moje subgrupa, by byla až tady vzadu, nebo můj komandr je tady vzadu, já jsem tady jenom doklívoval, co chtěl, a teď se k němu potřebuju vrátit. A nechám si tady míl a tak assist. Tak já, když použiju tenhle skill, a i když udělám to, že budu mít escape, představte si, že teďka ho mám v targetu, escapem ho vyhodíte z targetu vždycky, mám target, escape, vyhodím ho z targetu, můžete to mít bindli i kde chcete jinde. Tak já jsem ho zabil a teďka vyhodil jsem to z targetu, abych do nikoho nenarazil a zmáčk jsem tu dvojku z té svojí grupě, tak pokud i ta, ten nepřítel bude tady, mě to automaticky hnedka nabere toho nejbližšího nepřítele. Hnedka mi ho hodí takhle do targetu a hnedka půjdu útočit na něj, takže se zabiju tenhle ten meal attack assist vám právě umožní, když to odčeknete, to, že můžete proskakovat skrz nepřítele a můžete používat skilly, právě když ho vyhodíte z a potřebujete třeba utíct, přemístit se a udělat něco tak, abyste nemuseli nabí nabíhat do toho nepřítele. Nebude vám to automaticky brát nejbližší targety a nepřátelé, abyste do nich útočili, když nechcete. Jo? Tak, skill targeting funguje na bázi toho, že vlastně já když budu uh, používat z range, třeba mám range classu, budu dodělávat tenhle target a teď budu chtít vlastně ho jít klívnout a už uvidím, že tady po té lajně dobíhá nějaký nepřítel, který ho chce resovat, tak já a třeba vím, že na něj nedošáhnu, že jsem prostě nějaký target, tak já dám pětku a po cestě na něj dvakrát kliknu a ono mi to přemění ten target přímo do něj, jo, takže to je ono. skill highlighting nepoužívám, team colory tohle to vůbec nepoužívám, jo, jinak je to takhle nastavené, jak vidíte, takže combat systém zde, jo, Kamera zde, a tady vidíte Content Guide, jo, nebo klasický user interface, jak mám nastavený. Tak a teďka druhá důležitá část tohohle toho videa, to jsou kontroly. Udělám s váma jednu věc, kterou jsem nedělal tři roky a to je kompletně to resetno, ať to máme všichni stejně. Teďka můžete všichni dělat podle mě, nebo si tam volit tlačítka, jak budete chtít. Bude to v finále tohohle videa, takže pro ty, co tohle už znají, tak děkuju za pozornost. Každopádně i tady se můžete rozvíjet zajímavé věci. Tak. První věc, co se odnaučte, tak na AD se takhle točit jak kača v čepici. Okamžitě první, co dejte, že si dáte Ačko a D na strafování ve všech můdech, protože budete moc uhybat takhle, rovněž dokážete dodžovat do stran, jo, dokážete dodžnout do strany, jo, takže bacha na to, je to někdy potřeba jenom uhnout do strany a je to easy. Takže perfektní věc. Další věc. Já používám, teď záleží, jaký máte management, jak máte klávesnici, co máte za klávesnici za myš. Já používám momentálně od rezoru nějakou, já nevím, myš, která má 12 tlačítek, jo, plus 5, plus pet, ale 5 pet teďka nemám nastavený, takže v podstatě mám klasickou klávesnici. Uh, jakoby po ruce, když to řeknu. A hlavně pet vychází z nastavení klávesnice, ale to až v nikdy jindy. Každopádně, ta myš, nepotřebujete mít takovouhle myš, stačí myš, která bude mít kolečko, prostřední klik na kolečku, dvě tlačítka levý, pravý a aspoň ať má na boku jednu až dvě klávesy. To vám hodně pomůže, zbytek můžete doladit na klávesnici, jo. Uh, volitelný, samozřejmě programovatelný, nějaký tlačítka, ať má tam myš. Tak, uh, doč, na večku vůbec. Uh, doporučuji všem, vím, že pro hodně z vás to bude ježiš, to je tak jako blbost. Nejjednodušší věc, která je umístit doč na myš. Proč? Reakce na myši je mnohem rychlejší. už od když si hrajete s komplem, máte prostě nastavenou tu myš, že ji ovládáte pravačkou a ta pravačka a ten palec jsou zvyklí na, to pohyb, na ten pohyb s tou myší a ze vším. Jde právě pak o to, že když se hejbete dopředu a používáte třeba jenom směrový tlačítka, nebo když si chytnete, já hodně času dělám to, že se hejbu v, tom, v těch Guild Warsech, když neberu About Face, který za chvilku projdem, tak se hejbu, takže držím levý i pravý zároveň. A pak zmáčknu V, otočím se za sebe, otočím levý a můžu uh, skill targetovat i za sebe. Jde o to, že vlastně když používám tyhle ty movement skilly V, S, a, D, tak kromě dodge, který jsem ukazoval, tak na té myši ten dodge dáte jednoduše bez toho, abyste museli mačkat další klávesu na klávesnici. Některé klávesnice mají předefinovaný z Windowsu i to, že třeba zmáčknete CTRL, V a tak, že vám to hodí uh, nějak, nějakou, vyhodí nějakou ikonu a tak, pokud to nemáte disabled, takže je to nejjednodušší věc, jak předejít tady tomu. Jo? A hlavně máte tu věc, že když se hejbu dopředu, jak říkám, tak já dám vlastně na myši prostřední tlačítko z boku a se hned dám doč, nebo když se hejbu doleva, dám prostřední tlačítko na myši doč a furt mám kontakt s tím, že můžu mít furt ruce na klávesnici na všech těch 1, 2, 3, 4, 5 skilech a nemám to omezený tím, že v tu chvíli musím sundat nějaký prst a jít někde k X nebo k V nebo palec zvedat z spaceu. Ale je to taky option, ale každopádně nejrychlejší. Je to teda aspoň pro mě v tomhle, ale opět je to jenom můj osobní názor. Někdo třeba bude trošku jinak uh, volit. Autoran, neřeším. Volk, neřeším. About face, nejdůležitější věc. používám mi v podstatě uh, furt, jo, když to řeknu teďka. Já osobně ten About Face mám nastavený na... Uh, protože mám 9 tla, tlačítek z boku na myši, tak ho mám na zadním vrchním šipkovém tlačítku, kdy vlastně já se hejbu a ten About Face dělá skvělou věc, že udělá rychlou otočku. Jo, krásně vás to otočí. Jo. Já jsem teďka zmáčknul levý tlačítko, že se omlouvám, ale krásně vás to otočí. Jo, vidíte sami, že když běžím dopředu, tak se takhle otočím krásně za tou myší. Jo, nebo zatím. Mačkám jedno tlačítko. Logicky, ta logika věci je tak, že když takhle couvám, tak jsem určitě pomalejší, než když se takhle otočím. Takže když běžím dopředu a otočím se tím, tak se otočím instantně. Jo. Úplně na nádheru. Jo. Takže to jsou takové věci, které uh, já mačkám hodně teďka myš, ale vidíte sami, jak se krásně otočíte. Jo? Běžím dopředu, otočím se. Běžím dopředu, otočím se. Jo, instantně. Je to dobrý na fake pušování, nebo když jenom běžíte dopředu, otočíte se, skočíte, uděláte takový jako uh, move, že třeba nepřítele tady, vy jako děláte, že do něj běžíte, skočíte a otočíte se a běžíte od něj. Jo? Jsou to věci, které dokážou hodně změnit game a ve všech kompetiákách v této hře je About Face jedno z nejklíčovějších uh, nastavení ve hře. Jo. Jednu dobu jsem to nepoužíval, protože jsem zvyklý hodně se točit vlastně myší, jak jsem zmiňoval, ale je mnohem jednodušší než zmáčknout dvě tlačítka, otočit se, ještě do toho mačkat skilly, zmáčknout jeden skill a otočit se na, na instant v podstatě. Jo. Webky. Swap webek bych doporučil nechat kde je. Někdo z hráčů má takovou tendenci, že ten swap webek dává někam jinam, já osobně ho nechávám na tom kde je. Jo. Já momentálně to mám nastavené ještě jinak na gamepadu, ale to už je nikdy jindy. Weapon skilly 1 až 5, OK. Když máte malou ruku, tu 5 můžete dát někam jinam, každopádně takhle by to můž, mohlo být a můžete to nechat. Teďka dochází k jedné věci, kterou hodně lidí má špatně. Používá 6, 7, 8, 9, 0, tak jak je. Paměte si, jak moc musíte posunout celou ruku vůči celý klávesnici, abyste došáhli na ty skilly. Zároveň, jak, jak rychle ztrácíte kontakt s tím, abyste uh, měli ruce na základních skillech, což si pak ještě projdeme ke konci. Uh, tak v podstatě ztrácíte totálně fokus a hlavně hledáte 6-7 a díváte se na klávesnici, což koliduje s tím, co jsem říkal na začátku, dívat se před sebe, jo, musíte si dívat furt před sebe. Samozřejmě chvilku trvá nějaká muscle memory, což znamená, než si ty bindy a ten came -uping dostanete do hlavy a tady tuhle věc, když se teďka o tom bavíme, takže to, chvilku trvá i pro mě teďka, když se učím znovu klávesnicí se naučit ty věci, ale je to nejjednodušší to dělat fakt tady tím stylem nestěžovat si to. Jakmile budete hledat šestku, tak se musíte dělat na klávesnici. Hrajete večer, nemáte podsvíčenou klávesnici, třeba jo, nemáte rozsvíceno, skrz to, abyste nebudili třeba kohokoliv doma. Tak ty kde mám sedmičku a zmačkám jsem osmičku a už je to celý v háji, v jakýmkoliv módu opět, jo. Takže přemýšlejte u toho je to jednodušší. Já doporučuji healing skilly dát si na kvečko, protože tam jste se zbavili. Healing skill kvečko, Utilita číslo jedna Ečko. Na Ečku používám 90% času na všech klásách jakýkoliv Breakstone, takže po přechodu na jakoukoliv klásu mám jednoduchý to, že vím, že mám Breakstone na Ečku, takže nemám ten takový ten blbej o, view na to, že mačknu tohle, ježiš já jsem vlastně na tomhle a udělal jsem to špatně. Ne, je tam Breakstone, je tam Breakstone vždycky a na kvěčku je vždycky Healing Skill na jakýkoliv kláse, takže nejjednodušší kombinace, jak můžete udělat, je to poblíž. A teďka se zastavím a řeknu vám právě to nastavení, jak byste měli mít správně ruku. Představte si, můžete to dělat teďka se mnou, že ruka na klávesnici v rámci aspoň guildu by měla být, tak, že máte 1, 2, 3, 4, máte od malíčku až po ukazovák a palec máte na mezerníku. To je základní nastavení, to, jak byste to měli mít v gildech, jak je to nejpřirozenější pro tu ruku na klávesnici. Veškerý skilly, které máte, by měly být rychle dosažitelné a jednoduše. Takže vy můžete dát Ečko dolů ze čtyřky, vy můžete dát z podstatě z dvojky, z dvojky Q, anebo vlastně můžete posunout rychle ruku jenom dolů, držet si V, dát Q, E a zase se vrátit nahoru. Je to nejrychlejší pohyb, jo? V podstatě nejjednodušší, nejrychlejší pohyb. Jenom posunu ruce, že běžím dopředu, potřebuji se vyhýlovat, zmáčknu Q, E a zase posunu ruce zpátky instantně nahoru, nebo jenom stačí fakt posunout prsty, je to poblíž sebe. To je důležitý. Teďka, utility 2.3, osobně tam používám skilly, které mají. Nemají úplně velký CD, když to řeknu, nebo mají nějaký CD, ale tam se bavíme jenom o elite skillu. Elite mají v té hře velký CD, téměř všechny, takže to není priorita mít úplně nejblíž. To stačí být někde dál, aby to bylo reach, reachable prostě pro vás s tou rukou, ale nemusí to být úplně někde poblíž. Není to priority úplně skill u všech klas. Jo? Takže já osobně používám na vrchní šipce na myši z boku opět používám elitní skill. Jo? Je to nejjednodušší, já to mám předefinovaný na numerický krávesnici 1 až 9, tady tu myš, takže tam vidíte proto ty numy. Utility skill 2.3 používám právě, jak mám uprostřed doč, jak jsem zmiňoval na myši, že prostřední tlačítko z boku je doč, tak dopředu mám naopak použitý první utility, dozadu použitý druhý utility. Takže já mám krásně po ruce přes doč používání skillů, můžu si kamtrovat doč a všechny tyhle věci, je to jednoduchý. A pro mě jako osobně teda jako velice příjemný na hraní, nemám s tím nějaký problém, je to všechno o tom, že vlastně já mám krásně zorganizovaný ten bar, mám furt ruce, ruce, nebo ruku v té přírodní, přírodní přirozené poloze a jede se mi jednoduše. Omluvám, napiju se, mám sucho po těch asi 20 minutách, co už mluvím. Sucho v puse. Takže to je důležitý. Tak, teďka se dostáváme k profesním skillům. Profesní skily jsou všechny skily na všech klásách, které jsou F1 až něco. Pamatujte si, že F1, pokud máte klasický klávesnice, ať už herní nebo ne, tak 90% těch klávesnic, 80% těch klávesnic má F1, F2, F3, F4, Pohromadě díra F5. Katastrofa prohraní týdle hry nebo celkově RPGček. Protože vy potřebujete, pokud tam ty skilly jsou zahrnutý, je mít reachable a když si vezmete a dáte ruku do základní pozice 1, 2, 3, 4 a teď máte dosáhnout na pětku, tak si vemte, že vy musíte pustit kompletně úplně tři potažmo nebo čtyřku, jo, musíte jít na pětku a teďka už máte tu ruku roztaženou a už to není teda třeba pro mě moc komfortní, byť třeba tu ruku nemám úplně nejmenší, jo. Takže já osobně ten skill 5 dávám na R, -ko. protože teďka to nemám jak ukázat, ale R máte krásně ze 4 dolů. Teď si vemte, že máte F1, F2, F3, 4 když si budeme to dělat spolu, teďka to nastavení té ruky, tak máte 1, 2, 3, 4 položenou ruku, dáte si F1, F2, F3, F4, krásně dosáhnete prstama z 1, 2, 3, 4 a F5 nemusíte zvedat celou ruku, a jít na F5, ale stačí jít jenom o jedno tlačítko niž a máte R. -ko. Perfektní nastavení. Jo. U třeba Chronomancera můžu říct takový typ, že F4 jsem si dával ještě hodně na T, ale teďka to nebudu nastavovat, protože vám chci ukázat pak ten target systém, abyste to pochopili. Uh, je to jednodušší, jo? protože když máte T a vlastně F4, já jsem točil hodněkrát a potřebujete mít po ruce, tak pro mě F4 a pak mačkání skillů s utilitama bylo prostě nekomfortní, tak jsem si dal F4, v druhém volitelným na T. -čko. Je to výhoda, neměňte ten první bar, protože jestli už jste nějakým způsobem zvyklí hrát takhle, tak dávejte si ty věci, co říkám a co by vám vyhovovaly, nemusíte ty bindy dát úplně stejně, můžete tady mít třeba Y, V, C, jak vám to vyhovuje, jo? to je jenom prostě říkám moje osobní preference, jak to já mám nastavený, tak si to dávejte do toho druhého chlívku tady, protože budete mít krásně možnost furt používat ten starý setup a učit se s tím novej, co vám teďka třeba vyhovuje, co vám nastavu. Targeting. Targeting je strašně důležitá věc CTRL T bych bral jako nejdůležitější Alert Target je taky dobrý, ale CTRL já osobně používám zase Na zadní šipce na myši Na devíce, protože já si označím takhle Target Jak chci A teďka Take Target já osobně používám, protože jsem vám tam dal tu možnost To T tam nechat a nevyhazovat, když jste na to zvyklí, ale dám si G Protože Když budeme třeba zabíjet tady něco nebo nějakého bose a budou nabíhat NPC, na kterých chci mít jako přehled, tak třeba někdo z mojí grupy označí, takhle já nevím, plácnu. Ne, budeme demidžovat tady, ať to vidíte hezčí. Označí, demidžujem tady tohle místo a označil tady tohohle borce za mnou. Já ho nevidím, ale mně stačí automaticky smáčnout gečko a já ho mám, dívejte, a hned ho mám v targetu. Já si dobím tady toho, mám ho nakliklýho a protože někdo označil třeba tady toho, tak mám furt nakliklýho tohohle frajera, a já zmáčknu jenom G a hned mám v targetu tohle a mohl bych na něj rovnou jít, kdyby to byl nepřítel rovnou třeba pětkou chargem, takže bych se k němu hned dostal. Tohle je základní a důležitá věc, hlavně v kompeťáku mít nastavený, protože na tom se hodně jede. Pak Next Enemy tabulátor. Já to hodně používám, někdo používá Nearest Enemy, má to přehozený. Já osobně mám radši na Nearest Enemy Alt. Jo, protože tabulátorem si beru jakýkoliv nepřítele a ten, co je nejbliž u mě, když třeba jsme v nějakém hloučku a potřebuju co nejbližší táře, tak si zmáčknu a opět. Z klasického položení ruky 1, 2, 3, 4 se krásně dostanu ze spaceu na alt level, úplně na pohodu. Jo. Dál, tady moc nepoužívám tyhle věci, toggle map a tady tohle nepoužívám. V dialogu toho taky moc nepoužívám, tady jsou věci, které já jako nepotřebuju nějak se tapovat. kameru nepoužívám, Zoom, zoom dám, to prostě používám klasicky, to jako není moc, co bych uh, mohl nějak setapovat. Mapu. Map, map klasicky, uh, tady do toho moc nelezu, u Mountu Já používám, u Mounta ta fakt X, -ko, nic víc nepoužívám. VC vůbec nepoužívám. Já mám fakt uh, zvyklý to, že já mám oblíbené uh, mounty a nepotřebuju mít, uh, samozřejmě, můžete mít modifikátor, kterým si dáte Shift 1, Shift 2, můžete mít tady ty mounty, jak potřebujete jo? ale. Opět je to na vás, jak to budete mít nastavený a jak vám to vyhovuje. Já osobně uh, mám, mám to na X a CV používám úplně jinak. Já používám vlastně ve Squadě, používám to tak, že uh, používám C, a ať už komanduju nebo ne, V používám automaticky na tom, že dávám tady tyhle marky. Jo, když jsem komandér. Protože potřebuju někde nějaký target označit, do toho třeba potřebuji označit specifický target, vlastně, jak jsem to tady zavolal, call target, jo, do toho třeba. Plácnou. Tady už nabíhá skvadra, tak ji tady potřebu označit, aby jsme na ní hned něco dali. Příklad, je to dost důležitý, jo, abyste měli fakt ten přehled o tom. Takže tohle jsou základní věci, co mám nastavený. Další věc, kterou si můžete nastavit, když lítáte třeba v grupě, nebo když lítáte i ten open, je to jedno, tak si můžete nastavit vlastně tu věc, a to je, že si dáte na nějaký skill Alt Shift 1. Tím vlastně označíte přímo nějakým specifickým symbolem někoho. Já si tady dám třeba insert teďka, protože nevím, na co bych to dal. A jako komandr můžete označit, vidíte, nemám nikoho nakliknout, tak označuju sebe šipkou. Případně je to někdy víc a líp vidět než klasický call target, dáte na něj šipku. Jo. Zavoláte target, dáte šipku, nebo dáte target, jo, target a tady na toho šipku. A pak, pak vidíte tady, tak dáte target a můžete přehazovat, jak potřebujete. Ale tohle jsou už specifické nastavení spíš pro mě jako komandra, než jako nějaká věc, která by vám to nějak ovlivnila. No a poslední věci, které já mám hodně nastavený, proč mi to nedesetlo? CV. Hm. Uh, poslední věc co já mám nastavený, tak je v podstatě tady, v misku, já nepoužívám Interact F. -ko. Vím, že hodně lidí, uh, si řeknu, ty já, jak tenhle používáš, jednodušší je Shift, hodně něco jednodušší, když si představíte základní rozložení ruce na té klávesnici, tak Shift je pro vás prostě hned na první. Někdo tam má dokonce kapslok na tom, jo? protože uh, hromada z nás je zvyklá, že kapslok nepoužívá, ale když si to dobře nastavíte, tak caps lock se dá používat úplně jako klasický keybar. Ale mě třeba osobně víc vyhovuje, uh, když to řeknu blbě, já to jsem letěl úplně na, blb, na blbce, tak mě osobně vyhovuje víc, uh, když uh, třeba do, nepřítel nebo něco takového, tak dát fakt jako shift levej jo, protože si dám ten shift v ruce, někdo má to F zažitý, já naopak třeba na F si dávám pak ještě jiný skilly, ale to už jsou zase uh, věci, které si myslím, že nejsou potřeba, abych tady ukazoval, jako třeba na F si může teda právě pak nějaký z těch skillů, co už jsem víc zmiňoval. plus teda ještě, omlouvám se, plus teda ještě co používám, uh, Toto mám teda osobně vždycky problém najít, strašný problém to mám najít vždycky, uh, Stow, Draw Weapons, uh, to dávám na Y, -u protože Y vám vytahuje a zandavá webku. Je to superový na duely, na všechno, když potřebujete právě třeba, jak jsem ukazoval, ten About Face, když prostě uděláte takovou tu fintu, že si vyndáte webku a otočíte se, schováte ji. můžete fejkovat takhle, že vlastně jdete a otočíte se, schováte webku. Celkově ten tou webky je dobrá věc, si myslím. Jo, takže na tohle myslet je to nejlepší, jak můžete mít nastavenou klávesnici, aspoň teda v mým podání, tak jak to vyhovuje mě, samozřejmě někomu to může vyhovovat trošku jinak, ale doporučuji fakt tady tenhle setup, hodně vám to pomůže v progresu, můžete samozřejmě používat i jiný skilly, ale vymezte se tomu, že tu ruku budete dávat dál než je skill 5. Jo? Takže cokoliv je 5 a pak byste šli 6 a Y, H, N, tam už bych nedával žádný skilly. To jsou skilly, které už jsou tak daleko na reach, že v podstatě ztrácíte kontakt s vaší základním herním postavením ruky jo, v této hře. Nebo respektive základní herní postavení uh, v hrách je takhle, jo, ve všech MMORPGčkách. Uh, myslím si, že teď, když napíšete topic pod tohle video, že 90% z vás tam bude mít napsáno, že na, má nastavený jakýkoliv gameplay 1, 2, 3, 4, 5, tyhle z těch MMORPGčkách a VSAD a další tady ty skilly. Ať už na VSAD máte movement nebo skilly, tak víte, že to rozložení ty ruky je na téhle straně klávesnice. Že třeba nehrajete u Ička, nebo Šipka má, nemačkáte 1, 2, 3, 4 na numerický klávesnici a tady tohle to. Takže tak lidi, já doufám, že vám tohle pomohlo, je to takový ucelený delší guide vlastně v rámci kombat nastavení a bindů, toho, abyste zlepšili ten svůj pohled, kdybych to zase měl schrnout. Hlídat si tady tuhle pomyslnou přímku a všechno, co je nad ní, musím nonstop vidět, plus jsem tam se musím podívat do těchto krajů, nedívat se nebo naučit se co nejméně dívat tady, naopak hrát to na muscle memory fakt naučit se ty skilly točit a vědět, kde co mám, swapovat webky klasicky, jak mám a neklikat skylama To je úplný základ a pak už je to jenom o tom nabindovat to a naučit se to, co je součástí muscle memory. Takže já doufám, že vám to pomohlo, že tohle video zase trošičku posune ten váš herní požitek a prožitek, když to takhle řeknu dál. A doufám, že se uvidíme u dalšího guidu a hráči hráčům.